Dej si cíl vydělat 100 milionů za příští 3 roky. A vím, co tě hned napadlo. To přece není vůbec možné, abych to udělal. Jenže přesně o tohle jde. Ben Hardy, autor knihy Science of Scaling, přesně ten typ úkolů dává svým klientům. A úplně všichni reagují stejně. To nejde. To prostě nedokážu. Já vůbec nevím, jak to mám udělat. Jenže on se jich zeptá jenom na jednu jedinou věc. Podívej se na sebe a odpověď si na tuhle otázku. Jsi člověk, který dokáže během příštích 3 let vydělat 100 milionů? A oni řeknou, ne, to prostě nejsem. A on jim na to odpoví. A přesně tohle je ten tvůj skutečný problém. Ta hlavní pointa je, že ten cíl 100 milionů za 3 roky tak není vůbec o penězích. Je to nástroj, který ti ukazuje zrcadlo. Ukazuje ti, kým ještě nejsi, aby si takový cíl dokázal splnit. A dokud se tím člověkem nestaneš, tak je jedno, jakou strategii použiješ. Ale nikdy ti to nebude fungovat, protože nejsi člověk, který dokáže tu strategii použít. Takže je úplně jedno, kolik knih přečteš, kolik kurzů nastuduješ, kolik YouTube videí uvidíš, protože ten problém není v tvém plánu, že bys neuměl naplánovat ten svůj cíl. Ten problém je v tobě. I když si ten plán uděláš, tak ty ho stejně neuděláš. A teď ta důležitá otázka, co s tím udělat? Přestaň hledat nějakou lepší, novou taktiku. Začni se raději ptát, jakým člověkem se já musím stát, abych tohle dokázal zvládnout. Jaké nové myšlenky musím mít? Jakými lidmi se potřebuji obklopit? Ten nemožný cíl ti neřekne, co máš dělat. On ti ukáže cestu, kým se musíš stát, proto abys věděl, co máš dělat.